Bylo to jedno z těch tichých odpolední, kdy vzduch vonil po vlhké zemi a slunce se schovalo za těžkými mraky. Moje babička měla zvyk chodit každý den na procházku do lesa. Vždy tu samou hodinu, jako by se jí v hlavě zapsal nějaký neviditelný časovač. Většinou to bylo kolem 4, kdy už světlo ztracelo svou sílu a ona odcházela po stezce, která vedla do lesa k starému dubu. Nikdy jsem se neptal, proč tam chodí. Vždycky mi to připadalo, že to má nějaký důvod, který je jen její. Ale začalo mě to zajímat, až když jsem jí jednou udělal jít jinou cestou. Nebylo to poprvé, co jsem ji viděl odcházet, ale tentokrát to bylo jiné. Nešla k dubu, ale zabočila do hloubky lesa, kam jsem nikdy předtím nešel, a to mě zarazilo. Rozhodl jsem se, že to zjistím. Babička mě nikdy neviděla, jak za ní šlapu. Věděl jsem, že ji nesmím ztratit z dohledu, takže jsem se tiše plížil za ní. Les byl čím dál hustší, větve stromů se stahovaly nad hlavou, jako by les sám něco chtěl skrýt. Moje srdce bylo rychleji, babička byla pořád přede mnou, když mi občas zmizela z dohledu mezi kameny. Za pár minut jsem dorazil na místo, které mi bylo cizí. Většina lesa byla spíš klidná, ale tady to bylo jinak. Vzduch byl těžší, jako by se ve vzduchu znášelo něco, co jsem nedokázal popsat. Babička už byla u jednoho starého kmene, který vypadal, že tam leží snad celá staletí. Na první pohled to byl jen obyčejný kámen, ale čím víc jsem se na něj podíval, tím víc jsem měl pocit, že se tam něco děje. Babička se sklonila a něco spod svého kabátu vytáhla. Něco malého a kovového. Srdce mi poskočilo. Bylo to něco jako klíč, ale divný, s podivnými rytinami, které jsem nikdy neviděl. Babička se na něj podívala, jako by ji nějak spojilo s něčím, co já nemohl vidět. Chvíli tam stála, jako by v hlubokém zamýšlení. Nechápal jsem, co se děje. Proč právě tady? Proč tento klíč? A co to všechno mělo znamenat? Vzduch kolem ní se zdál být napjatý, jako by čekal na něco, co mělo teprve přijít. Pak jako by z ničeho nic babička klíč zastrčila zpět do kapsy a otočila se na patě. Bez jediného slova se vydala zpět. Neohlížela se. Začal jsem pomalu vracet se domů, ale v hlavě mi to nešlo. Co se to vlastně stalo? Proč měla ten klíč a proč se to dělo právě tady, na tomto místě? Doma jsem jí potkal u stolu, tak si pomalu nalévá čaj. Byla stejná jako vždy, klidná, usměvavá, bez jakéhokoliv náznaku něčeho, co by se zdalo nazvat tajemstvím. Byla to jen procházka, miláčku, řekla, když mě viděla, jak na ní koukám. Ale já věděl, že to není pravda. Ta procházka nebyla jen procházka a něco mi říkalo, že to tajemství, které skrývá, není obyčejné. Něco v tom lese bylo, něco, co ani ona nechtěla sdílet. Proč tam chodila každý den a proč zrovna tohle místo? Další den jsem se rozhodl, že to zjistím. Opatrně jsem se plížil znovu, ale tentokrát jsem nešel sám. Sledoval jsem ji tak, abych se dostal ještě blíže. Babička tentokrát nešla k tomu kameni, ale k jinému místu. Něco jako jeskyní vchod se objevilo mezi stromy. A když k němu došla, na chvíli se zastavila. Sklonila se, jako by hledal něco v zemi. Pak vytáhla z kapsy malý starý kovový předmět a položil ho na zem. Zazněl tichý zvuk, jako by se ze země pod ní otevřela. Země se skutečně trochu pohnula, jako kdyby vydechla. A v tu chvíli jsem se ucítil něco zvláštního. Něco, co jsem nikdy předtím nezažil. Babička se otočila a šla zpět domů.
jakoby nic neviděla. Ale já věděl, že něco se změnilo. Něco se stalo. A i procházky už nikdy nebudou stejné.